these leaders. Ale neznamená to, že vy se nemůžete dostat na úroveň těch lídrů, které jsem tady jmenoval. Like for Carmen, she only joined us a little bit more than a year. Jak jste slyšeli, Carmen se zaregistrovala zhruba před rokem. But she's really in the top 10 in the whole European market. A už je mezi nejvyššími 10 na evropském trhu. Just 1 year in this business. 1 rok v biznise ji vynesl. So what does it mean? Co to znamená? It means that the system in this company is very fair. Znamená to, že systém naší společnosti je velice spravedlivý. You take the same product, you take the same commission. Vezmete si produkt je pro všechny stejný, vyberete stejné provize jako všichni ostatní. How fast you want to go is up to you. Ale jak rychle budete postupovat, to je na vás. It means that this system, they reward the people who put in the more effort. Čili je to systém, který odměňuje lidi podle míry úsilí, kterou vynakládají. Not just in terms of the distributors, towards our employees, our staff, is the same. A není to jenom vůči distributorům, je to stejná zásada spravedlivosti i vůči zaměstnancům. There are some of us in the business development team, Někteří z nás v týmu Business Development, like our East Asia Regional Director, například regionální direktor východní Asie, Mr. Eric Chen. pan Eric Chen, He has only been with Riway for 7 years. ten je v Riway teprve 7 let. But today he's almost the same level as our senior directors. A přitom je dnes na téměř stejné úrovni jako naši vrchní ředitelé. So this company is very fair. Čili naše společnost je velmi spravedlivá, velmi férová. We will not judge your achievement based on how long you join us. A neměří úspěšnost podle toho, jak dlouho ve firmě jste. Whatever effort you put in, the time that you put in, the amount of results you get back will be same or even more. Záleží vlastně tedy na nikoli jak dlouho ve firmě jste, ale kolik času věnujete práci. What matters is today the decision that we make. Sorry? What matters is the decision that we make today. Čili bez ohledu na to, jaké rozhodnutí uděláme dnes. So today, if you have any questions or any doubts, Respektive záleží na rozhodnutí, které uděláme dnes, omlouvám se. which I'm sure Každé rozhodnutí, které dnes uděláte, a lot of you might have, is having now. má svůj dopad. You got it? Yes, hopefully. I'm sure all of you might have a lot of questions, Yeah. Pravděpodobně máte hodně otázek, especially now at this period of time. zejména teď. Join us in more of our events. A pravděpodobně i po dalších událostech budete mít Or even approach the leaders that brought you here today. otázky. Můžete přímo kontaktovat naše lídry. So the next leader, the last speaker, A jedním z nich bude náš poslední řečník pro dnešní den. I've introduced him a lot just now already. I've introduced him a lot just now, A už jsem o něm hodně mluvil. so I will not introduce him anymore. Pozvu na pódiu a už o něm víc mluvit nebudu, protože třeba But what we can learn from his sharing today, I think, Pavel má také co vám sdělit. because he's one of the first few leaders in this market. Je to tady jeden z prvních lídrů na tomto trhu. He has huge experience Má in this obrovské business. zkušenosti v biznise. He knows the bad, he knows the good. Zná jak ty dobré věci, tak ty méně dobré věci. And I think today we are very fortunate that we can hear his sharing. A máme veliké štěstí dnes, že si můžeme poslechnout jeho So I'm not slova. wasting any more of your time. Let's put our hands together. A aniž bych ho dále zdržoval, pozdravme potleskem To welcome our team supreme, Pegasus One, Pavel Zemanek. Pavla Zemanka. Zemanek. Já vám moc děkuji. Thank you very much. Děkuji Kennethovi za představení. Thank you, Kenneth, for having introduced me. Tolikrát tady zaznělo mé jméno, až se úplně skoro stydím. My name indeed has been mentioned many times, so I feel almost embarrassed. Takže ještě jednou děkuji, Kennete. But thank you again, Kenneth.
Já jsem dostal takovou milou povinnost představit se, jaká byla moje cesta v Riway. And I was charged with a very nice duty, a very nice task to share with you what was my way to Riway success or to Riway in general. Budu se vás snažit tím provést. I will try to draft it to you to guide you along. Pohodě. Zvolil jsem metodu fotografii. I have chosen a method of stills, of photographs. Protože možná to víc trošku naznačí ty emoce, co jsme prožívali nebo prožíváme tady ve firmě Riway. Hoping that these photographs will better reflect emotions we've been experiencing in our company. Ještě než začnu ukazovat obrázky, tak já vám chci říct, že jmenuji se Pavel Zemánek. Before I start sharing with you the pictures, let me say, I'm indeed Pavel Zemánek. Pocházím z Přerova, z Moravy. Born in Přerov, which is a city in Moravia. Jsem ženatý, 15 let. I've been married since 15 years. Mám 2 děti, podařilo se. I have 2 kids. We were lucky. A co chci říct, vezmu to průřezem od mých 17 let. And what I want to show you, to share with you, is a certain outline of my life starting at the age when I was 17. Doufám, že budete trpěliví. Zhruba 3 až 3,5 hodiny to bude trvat. I hope for your patience, because it will take some 3 or 3.5 hours. Dělám si srandu. No, kidding. Takže od mých 17 let jsem začal podnikat. So when I was 17, I started being entrepreneur. Jsem z dělnické třídy, kolegové, přátelé. I am the friends from a blue-collar workers straight up. Mám výuční list, nejsem moc vzdělaný. I obtained so-called trade certificate. I mean, I went through an apprenticeship center. My education is not very high. Vyučil jsem se zámečníkem. Nevím, jestli to znáte, to je člověk, který dělá se železem. And what I learned to do is mechanic. I'm the one who works with iron pieces. Takže rozbrušovačka, svařečka, working with welding machines, plynové bomby, or nůžky grinding na plech, machines, or metal shears, scissors, cirkule a tak dále, a tak dále. and circular saws. These types of machinery are my domain. Vyráběl jsem schody, I used to produce mříže staircases or grills a různé věci prostě do strojů. and different other products made by machines or for machines. Touto činností jsem zjistil zhruba po 3 měsících, že si moc nevydělám. When I ended my apprenticeship center stay, after 3 months being working already in the production line, I found out that I wasn't able to earn enough. A můj kamarád dělal pojišťováka. And I had a friend of mine who was a broker in insurance industry. Mě zaujalo, že vůbec nějaká taková možnost by mohla být i pro mě, že bych mohl nabízet pojistky životní. He advised me to join him. I mean, offering life policies. I was rather surprised. Tak jsem se do toho s verbou vložil. But I thought, why not to try? So I started with a lot of enthusiasm. Nebylo to jednoduché začat se učit mluvit, víc lépe počítat. It was not easy. I had to learn how to speak better, how to calculate better. Ale co se nestalo, měl jsem těžkou havárii na motorce. But what happened? I had a serious accident at my motorbike. A s touto prací jsem skončil. And I had to end with the job. Když to zkrátím, To make long story short, pak jsem začal dělat obchodního zástupce. after that I became a sales representative Kožené galanterie. for leather products. Těžký biznis. It was quite tough, I must say. Potom jsem začal prodávat moždínky. Byl jsem strojář, bylo to trošku lepší. Then I started selling fittings, which was not very far from my original profession. Ale taky to ještě nebylo úplně ono. But to be true, it was not ideal neither. Dostal jsem výbornou možnost, že nakoupím obuvy a budu je prodávat, takže jsem začal dělat velkosklad obuvy.
Then I started working in a warehouse for shoe shop. Vypadalo to slibně, bylo to výborné, začal jsem vydělávat peníze. It looked very promising at the beginning. I began to earn quite a lot of money. Ale co se nestalo, přišly záplavy. But what happened? There were floodings in the Czech Republic. Můj velkoobchod plaval. My warehouse building was flooded by water. Takže obuv mi vlastně se zničila, zkoušeli jsme ještě zachránit, ale splesnívilo to, takže všechno šlo do kontejneru. My shoes were affected by water, so although we made some repairs and tried to save the shoes, it was weightless and we had to sacrifice all the provisions. A co se stalo? Tím začaly mé velké dluhy. And at that time what began was my career in debts. Riziko podnikání. I began to accumulate debts. That's a typical risk for entrepreneurs. Co se stalo? Postupně jsem se vypracoval různými pracemi. Gradually, I took on other jobs. I became, I was better off financially. I mean. Stále jsem se snažil podnikat, protože věděl jsem, že jedině touto cestou v podstatě můžu i splatit ty dluhy, které jsem už měl díky záplavě. And I stayed in the position of a freelance or entrepreneur because I knew that was my only chance. There would no be the way of paying back my debts if I were just an employee. Nakupoval jsem motocykly z Itálie. So at times I started importing motorbikes from Italy. Z Německa, z Holandska automobily jsem vozil, prodával. Cars from Germany, Německa a z Holandska. Germany and the Netherlands. Postupně jsem začal dělat takový svatební portál. Step by step, I also worked on so-called wedding portal. Podařilo se mi udělat několik svatebních veletrhů, festivalů. Účastnilo se skoro 5000 lidí. I managed to organize some wedding business fairs with participation of up to 5,000 people. Potom jsem měl realitní kancelář, 3 realitní kanceláře v Brně. Then I had 3 real estate offices in Brno. Ale co se nestalo, přišla krize 2008. But what happened in 2008, financial crisis hit. Začal jsem remodelovat domy, to znamená, kupoval jsem domy, které byly ve špatném stavu, opravoval je a prodával. Ale zrovna přišla krize, takže zrovna jsem zase byl někde, kde jsem nechtěl být. It was at the time I used to buy old, half-demolished buildings and repair them, selling them as repaired houses. But when the real estate crisis came, I was hit again, so my debts increased again, got deeper. Tady mi vidíte v akci, kdy jsem prostě opravoval dům, abych ho zase mohl prodat. Here you can see me as a craftsman repairing an old house with the aim to sell it again. Proč o tom mluvím? Why am I speaking about all this? Já vám chci ukázat normální klasické podnikání v různých oborech. I want to show you on my personal story, typical entrepreneurship business as it evolves. Že to opravdu není jednoduché. It is not an easy thing, definitely not. Ve srovnání teď vlastně ve spolupráci s firmou Riway. When I compare this old experience of mine with my recent experience with Riway, I can say that what I did before was not easy, what was rather tough. Přitom všem mě vždycky zajímalo zdraví. And alongside my career, I was always personally interested in health. Takže když jsem dostal příležitost být pozvaný vlastně na první prezentaci firmy Riway tady v Praze, tak jsem ji využil. And when I was first invited to attend some meeting here in Prague where health was discussed, I used the opportunity and came. Tento kolega, který vlastně byl ze Singapuru, tak měl tady takovou tour a byl v Praze, v Bratislavě, v Brně a tak dále. There was a colleague of ours from Singapore. He made a tour at the time. He was in Prague, in Brno, in Bratislava. Potřeboval jsem ty informace víc, takže jsem si jel na více jejich přednášek, abych se opravdu jako přesvědčil, že to vůbec má nějaký smysl se tím zabývat. That was the first information I received, but I needed more information, so
I gathered it at more presentations and meetings as this one. Ale když jsme je poslouchali, tak ty zkušenosti byly tak krásné, ty testimoniály, až zázračné. A neměl jsem důvěru úplně, protože to tady nikdo nebral, tento produkt firmy Riway. My impression at that time was lack of confidence, because testimonials were very impressive. It seemed that the product worked very well, but there was nobody with direct personal experience in this country. All this experience was transferred from Singapore, so I was rather not trusting yet. Takže jsme se jeli přesvědčit do Singapuru s kolegy, jestli opravdu je to pravda, jestli ti lidi vůbec žijou a jestli ten produkt takhle funguje, jak nám prezentovali. And therefore, a couple of my friends and myself, we flew over to Singapore to see on our own eyes and our own ears whether really these people who were featured in the testimonials, whether they are real people and whether the product really helped them so much as they witnessed in their testimonials. A jeli jsme se s kolegama přesvědčit, jestli opravdu ten produkt funguje, jak říkají. So it was a trip, the only purpose of which was to get conviction or lack of conviction about the effectiveness of the product, whether it works really. Toto je Singapur a vidíte mě z dřívějších podnikání, jak jsem zničený? This is Singapore, and I hope you can see that I used to sort of warn from previous activities, entrepreneurship activities. I looked older and destroyed. Byl jsem opravdu v dezolátním stavu, jak se říká. I was really heartbroken at the time. Samozřejmě začátky byly náročné, protože když já jsem se už potom přesvědčil, že produkt funguje, je špičkový, tak jsem se rozhodl s manželkou, že opravdu tento produkt tady musí být, ne v České republice, ale ten cílem naším bylo, že to tady bude v Evropě, tento špičkový produkt. The trip turned out to be successful in the way that we got convinced, my wife and myself, that really the product was effective, worked. And therefore, once we got convinced, we gained the vision that it should help as many people here in Europe as possible. And of course, the beginnings were not easy. Rozhodl jsem se zainvestovat, koupil jsem sety, ale samozřejmě já jsem nebyl člověk, který měl nějakou zásobu financí a teď, že bych měl budget a teď budu v klidu podnikat. Když jsem začínal, tak to vypadalo takto. V Singapuru jsem vlastně byl ubytovaný v takové kapsle, jo? 500 korun na noc, říkám, výborně. And you must imagine that the vision was one thing, but my real possibilities was a different thing, because I didn't have any specific budget for it. I took the decision to invest in the product, so I bought a couple of sets, but with no particular financial means. I was very limited in my actions. This was, for instance, my way of spending nights in Singapore. It cost 500 crowns per night. There were these capsules you could rent and sleep in. Tak. A když jsem prostě se vracel zpátky do Singapuru a do Česka, tak jsem měl možnost se vlastně seznámit s nejvyššími lídry tady ve firmě Riway. However, I continued. I stick to my original decision, and I flew over several times to Singapore and back to the Czech Republic. I had the opportunity to meet some of the leaders of Riway. You can see them in the picture. Protože když jsme viděli, že ten produkt opravdu funguje tady na Evropanech, na nás, tak zase další chtěli se přidávat. Takže jsme vždycky jezdili zpátky Singapur, Česká republika. A toto vidíte ještě s pátou edici. Gradually, we really had to prove that the product also worked on Europeans, that it did improve health of people, and so we continued flying there and back, forth and backwards. And this is still the 5th edition you can see. That was the product we sold at the time. Jak říkala tady kolegyně Carmen, my jsme neměli vůbec nic. My jsme měli jenom produkt, který opravdu fungoval. And exactly as Carmen described her situation,
We were exactly in the same one. I mean, we had absolutely no support, nobody to contact for advice or for whatever. We had just a product that worked. Tak, tady vidíte, jak jsme prezentovali. Vždycky jsme vzali nějakou místnost s kolegama, jo, tady se můžou někteří i vidět, jo, tady Hinku, jsem tě poznal. This is how we made our, let us say, OPP, how we presented. We always rented a room like that. You can see Hinek, one of those who are present today here, and we presented the information about the product. Prosím vás, zde je velmi jednoduchá matematika. Bez práce nejsou koláče. Mathematics or the principle of evolution is very simple. There's a saying in the Czech language that in English says no pain, no gain. In fact, in Czech we speak about cakes, no effort, no cakes, but no gain, no pain. No pain, no gain. Je to prostě o tom, že přijdete, pozvete, odprezentujete. Buď jste tam sami, anebo tam je někdo, je tam prostě víc lidí. Je to furt to stejné, prostě o tom produktu musíte mluvit. The principle is extremely easy, the principle of this business. I mean, the pain I'm speaking about is your effort to invite people, to bring them together and to present them with the information. If you don't invest this effort of yours, there is no gain. Chtěl bych říct, že když se podíváte, nebo viděli jste, třeba jak jsem fungoval jako strojař, tak je to práce. Jo? I teď v podstatě, jako že jsme v práci, ale to se nedá srovnat s běžným podnikáním, kde jste špinaví, zničení, bolavý záda a tady v podstatě si vždycky sedneme ke kávičce, povykládáme s někým, ukážeme produkt a buď chce, nebo nechce. And if you compare it with other kinds of business making, imagine myself, for instance, when I was a mechanic in dirty clothes or with having manual work to be done, with backache, with all sorts of inconvenience. While now our business is you dress nicely, you invite somebody for a cup of coffee, you share with the person your information, and the person either accepts your offer or not, but all the work conditions are incomparable with what I had been used before I started with Riway. Opravdu musím říct, že ta práce je příjemná, protože to není jenom o práci, ale i samozřejmě hodně cestujeme a máme možnost vidět hodně zemí. A byl jsem nadšený, když jsem právě mohl jezdit do Asie a poznávat asijskou kulturu. Believe me, the work itself, the effort I mentioned before, is very pleasant, something you will enjoy more and more, because at the same time it enables you to travel all around the world. I was so full of enthusiasm when I had first opportunities to travel to Asia, to discover Asian countries. Unbelievable. To byl třeba Tajván, s kolegou jsem tady jel a s mojí ženou. This was, for instance, the trip to Taiwan with a colleague of mine and my wife. Takže to prostě není jenom o práci, firma Riway. So Riway business, it's really not only about work. Ale je to o poznávání nových lidí, nových kultur, krásné přírody. It's about discovering new people, new cultures, new places. Ale pozor, zase zpátky do práce. But back to work again, of course. To znamená, zase jsme prezentovali. So we continue presenting the product. A opravdu vám řeknu, stačí opravdu jen produkt. Jen produkt, to základní. And as a matter of fact, we presented only the product itself. Musím poděkovat našim kolegům, kteří nám z Asie pomáhali. Tady přijel Jaden s Garym a pomáhali nám vlastně první naše kolegy školy ukazovat, co je firma Riway. At that time already we got the first support from Singapore. This was James and Gary who came over and helped us with how to train our partners. To je vlastně jedna z prvních akcí, kde nám přijeli kolegové představit firmu Riway dalším našim kolegům. This was one of the first events where our Asian colleagues came over and in Olomouc, in this particular case, trained us how to present the company and the opportunity. A zase vidíte práci, i když třeba jsme lítali do Asie, tak samozřejmě určitě víte, že když si objednáváte sety, tak je musíte registrovat. Takže i když jsme byli na letišti nebo různě v jiné zemi, tak
jsme přitom i taky pracovali. And again, work side of our life. I mean, whenever we flew to Asia, we had to register the sets, and that was a part of our work. Tak, a tady jsme na pobudce ve firmě Riway v Singapuru. This is our visit to a Singapore branch office. Vidíte, že mi trvalo trochu pochopit vůbec tu kulturu firmy Riway, protože tady jsem oblečený ještě jak kanárek s mojí ženou. I look here as a canary bird here, because at that time I was not yet familiar with the dress code of the company, so I was very strangely dressed. Chci ukázat tady, že tady byly první naše úspěchy, že jsme se stali tady ve firmě zrovna, byli jsme na pozici páva. These were our first successes. We were at power position. Chci jen říct to, že jsem se mohl stát třeba tady být na této pozici pávo, tak je to v podstatě naše společná práce. Jo? I tady kolegové, co sedí, ať Ondra nebo další, tak vlastně to je společná práce. Není to jak kdyby jenom o mě, ale společně vlastně jdeme nahoru. What I want to stress out is that your high position or highest position is never the merit of yourself. It's always the teamwork success. So the fact that I was at the position of power, it was not only due to my own efforts, but also to the ones of Ondřej and all the team. Tak, tady je kolegyně, taky se mnou ještě vychocená je s Ondrou. Woman colleague of mine, together with Ondřej. Tady vidíte, chci vám představit, že i tady ve firmě fakt Riway žijeme, protože pro nás dělají krásné akce. Toto byla zrovna, jak se říká, maškarní, tehda v Japonsku. Also a funny time of our work, also part of the Riway company offer. That was a masquerade event in Japan. Kolegu jste určitě poznali, Ondře, jednoho hokejo. You certainly recognize Ondřej, although with just one functioning now. Doufám, že i mě jste poznali. And I hope you recognize myself as well in back. Bylo to fakt úžasné, jo, co firma Riway pro nás jako dělá, to jsem si vůbec nedokázal představit. It is wonderful, not only that it was wonderful, this single event, it continues to be wonderful what the company organizes and for us and offers us. Tady vidíte naši zakladatelku Claudii Ong. Claudia Ong, our founding lady. Opravdu úžasná sranda, vůbec jsme se nedokázali poznat, kdo je kdo. Bylo to fakt zajímavé. It was such a wonderful evening. We were practically not able to recognize each other. Tak to je ona, jo, byste viděli, odlíčená, naše představitelka, spoluzakladatelka Claudia Ong, tady jsem měl možnost asi po 5 měsících ji poznat osobně, vlastně trošku jste se mnou vyfotit. Co-foundress of the company, I had this opportunity to meet her in person and to be in the same photograph 5 or 6 months after I started. Víte, to bylo úžasné, protože jsem měl možnost vůbec letět. Tehda ta akce byla v Thajsku a pozvali mě. Zaplatili mi letenku i ubytování. Fantasticky. It was an event in Taiwan and it was so luxury. I got an air ticket and accommodation totally free of charge. Everything was paid for me by the company. Tak, toto byl jeden taky z krásných meetingů prvních v České republice. Also a beautiful meeting, one of the first ones in the Czech Republic. Naši kolegové, kteří nám pomáhali z Asie, tak říkali, Pavle, musíte mít 101 hvězd a přijede vedení. Our colleagues from Asia told us, you must have 101 stars, and if you meet this requirement, the management will come over to the Czech Republic. Takže opravdu to byla taková přelomová akce, protože nic tu nebylo a poprvé doletěli a udělali nám v Hiltonu v Praze takovou krásnou velkou akci. So it was a breakthrough moment. Before that moment there was practically nothing as support in Prague. Well, after we met this requirement, the management came over and they organized a beautiful event in Hilton Hotel here in Prague for us. Tak další nějaká medaile, takže zase jsem byl rád, že mi něco taky dali za nějaký čas. Another medal I was awarded.
after some time. No ale furt zase práce, školení, toto bylo zase, myslím taky v Bangkoku nebo někde. In between the medals, you must understand well that there was work and effort and traveling. This was, for instance, in Bangkok. A kolegové, abyste chápali, naučit se nebo vůbec vnímat, co je firma Riway, to chce nějaký čas. A tady nikdo nebyl, takže my jsme lítali do Asie a v podstatě tam jsem se učil, jako co firma Riway je. As a matter of fact, you know, for you to understand, there was really nothing available here in Europe. So if we and myself wanted to get some information, some knowledge about the company, we had to fly over to Asia. And there were these meetings. We gradually gathered the information of the company and got to understand what it is about. Poprvé na vlastní kůži jsem zažíval to, co doktor Lim tvoří. It was for the first time that I understood what was the creation Dr. Lim had started with. Jakým způsobem přemýšlí? I had the opportunity to feel what was his way of thinking, what was his way of creating. Kam firmu Riway směřuje? What was the direction he had been heading the company to. A představte si, že bylo úžasné, že mě pozval k sobě domů, do Malajsie, nejenom mě, ale další kolegy, tak jsem měl možnost s ním vlastně poprvé jako ho vidět naživo. And later, suddenly, there was a moment I was invited by him to visit him in Malaysia, in his home, and I had this very amazing opportunity to get to their home and to his close vicinity. Moc vám přeji ho poznat, protože je to velmi skromný člověk a to, co vybudoval za 15 let, je neskutečné. I wish to all of you that you had the same opportunity to meet him in person, because he's extremely shy and modest people, despite this enormous work he had managed to construct in 15 years. Tak a zase do práce. No do práce, jo, rozumíte, přijdete někam, je tam třeba 5, 10, 15 tisíc lidí, ocení vás. Já říkám, co to je noc ocenění? Úžasný. Přijdete, zatleskají vám, že jste něco udělali a jdete zase domů. Well, I wanted to say that word, but then I looked at the picture and I must make it a more precise. I mean, a part of our work is also to attend such opportunities like this one. It's a recognition night with an audience of 10 or 15,000 people. You come, you are awarded a prize, and you feel this incredible atmosphere of the evening, and then you leave. Ale vidíte sami zase nějaká práce, ale potom zase poznávání asijské země. Toto je zrovna Singapur. So it's a permanent circle of both work, as you have already idea how it looks like, our work, and those solemn evenings, those solemn events. This is from Singapore. Kolegové, toto je úžasné, protože vemte si, že my jsme přiletěli a vždycky přátelé mi právě volali, telefonovali, že kde jsem a co a jak. No tak já jsem poslal nějakou tu fotečku z pláže, že jsem v práci. No úžasný. Než jsem dojel, tak jsem měl dalších 15 schůzek. Jo, protože chtěli vidět, jakou mám práci, když můžu furt lítat do Asie a pracovat. What effect it can have when you are, for instance, contacted by a friend of yours who says, "Where are you?" If you post your family and yourself on a beach now on a working day, in the middle of the working day, and I say, I'm at work myself, but at the beach of Singapore, and you can imagine how many people will start asking you for a meeting to get the information about what kind of work you are actually doing. Víte, já jsem přemýšlel, jak mám firmu Riway představit, protože ano, my jsme v práci, my jsme pracovití, my se učíme vlastně od našich kolegů z Asie, oni jsou velmi pracovití, ale je tady spoustu dobrodružství, dovolených, o kterých se třeba až tak nemluví, tak říkám, musíme něco ukázat, ať se nemyslím, že jsme jenom v práci. When I was asked to present, to share with you tonight some information about our work, I thought about it, how to conceive it, and I thought, well, of course it's work, and but then there are those other moments that are not so much
spoken about, such as discovering countries, discovering places, discovering nature, or holidays, which are not very much discussed or mentioned. So I wanted to show you our work also from this perspective. Tak, krásné poznávání Singapuru s kolegama. Discovering Singapore with colleagues. A zase práce, zase domů. No a samozřejmě už nás bylo víc, takže už i firma Riway nás učila, jakým způsobem máme vést lidi, takže děláme svoje akce, semináře. Return to the Czech Republic, working again. We were always taught and instructed by our Asian colleagues who are extremely hardworking people. So we listened to their advice and to their method how to teach other people through seminars and events. We were already more numerous. Taková ukázka toho, že je to v podstatě o tom, že se setkáváme s lidma a sdílíme ty věci společně a učíme se. Another example how our work looks like. We are meeting people, we learn from each other, we share together. Tak a zase tady taková fotečka, taková památník, když se nám podařilo vlastně udělat další takovou tady metu, tak jsem byl moc rád, že se podařilo udělat Pegase tady v Evropě. And again, a commemorative moment when Pegasus in Europe was reached. Takže jsem byl šťastný, že vlastně s kolegama tady z Česka, ze Slovenska, z Polska, tak se nám podařilo udělat první takovou kariéru krásnou. I was very grateful and happy, grateful to all colleagues from the Czech Republic, from Slovakia, from Poland as well. That was the first important position really in Europe. Víte, proč to říkám? Protože pro nás to bylo velmi zásadní. Pokud jsme chtěli, aby nám tady udělali pobočku a zastoupení v Evropě, tak my jsme museli ukázat v Asii, že ano, nic sice nemáme, nic neumíme, ale prostě budeme se snažit maximálně, aby ta pobočka tady v Evropě byla. Why was it so important to achieve this position I'm speaking about? It was to prove to our Asian patrons that we were also meaning it very seriously, that we were also willing and dedicated to sacrifice our efforts and hard work so that they establish a branch in Europe. That was our aim, that there is the first European branch opened in Europe. Tak a potom samozřejmě, když jsme pracovali, tak viděl jsem, že je potřeba mít prostě svoje kanceláře, takže toto je zrovna kancelář v Olomouci, kde vlastně moji obchodní partneři můžou využívat tyto prostory právě na prezentace. These were our own first offices in Olomouc. My colleagues, my partners may use the premises for their purposes, for their meetings. Tak potom jsem vzal tady další kancelář v Bratislavě. Then I opened another office in Bratislava. Tady vidíte, kolega prezentuje, Štefan. You can see Stefan presenting. Prostě přátelé, je to furt to stejné. Práce spočívá v tom, že přijdeme a řekneme o produktu. To je vše. Nature of our work doesn't change. I mean, you convene people, you present them with the information about the product. That's all. Je pravda, že vás někdo klidně i 100krát jako odmítne. To je pravda. As a matter of fact, it is true that you may experience 100 times refusal. Ale učíme se být trpěliví a jdeme dál. But we learn to be patient. We should start doing that. Až najdeme toho, kdo produkt chce. We go through as many rejections as necessary until we find a client who says, yes, I want the product. Víte, proč jsme takový urbutní? And do you know why we are so tough? Že nás nic nezastaví? Why we are unstoppable? No, protože ten produkt funguje. The answer is very simple, because the product works. A firma ještě lépe funguje. And the company works even better. Takže my máme tak osobní přesvědčení, že jsme se za ty roky tak přesvědčili, jak je kvalitní produkt a kvalitní firma, že nás prostě nic nezastaví. Je pravda, že nás něco může přibrzdit. To jo. Throughout the years, we got such a firm conviction, such firm certainty
that both the company and the product are just excellent, that we became unstoppable. As a matter of fact, from time to time, something may slow us down, but we are not stoppable. Byl jsem šťastný, že jsem mohl potkat Carmen a kolegu, že jsme se seznámili s novými obchodníma partnerama. I was so happy for the chance to get to know Carmen and other colleagues, new colleagues. Víte, tato práce mě hodně nabíjí a mám z toho radost, protože v té práci poznávám nové lidi, máme nové přátelství, navazujeme. The work is sort of recharging me constantly. We meet new people, we establish new friendships, and this is something that works in you really as recharging your batteries. A to si myslím, že v životě je velmi důležité. And this is very important for life, I think. Tak, tady jsme s kolegama ze Slovenska. This is with our Slovak colleagues. Jsem rád, že tady jsou, takže tímto zdravím, přijet z Bratislavy. Happy to see them here. They came from Bratislava. Pak jsme jeli s kolegama do Singapuru zase, takže taky jsem moc rád, že tady mám kolegu, který taky byl s náma, nový partner. This is a new partner of mine. We went together to Singapore and he's here too tonight. Mám vždycky radost, když někdy jedu nový, protože už jsem tam byl asi tak, nevím, 19krát, takže ukážu ten Singapur, jak to vypadá. I enjoy very much every new trip to Singapore if I am accompanied with somebody new. Me personally, I've went there something as 19 times, but if somebody new is on my side, I enjoy it much more. Zase trošku dovolené, protože přátelé v Ázii, masáže, to je úžasné. Prostě jsou to úžasní lidi a je to radost. Já se vždycky těším prostě do Ázie, jo, že bude masáž. I show the city and I show specialities of the city, such as, for instance, Asian massages. It's something I'm always so much looking forward to. They are absolutely wonderful. The Asian ways of massaging. Trošku dovolené zase. A bit of holiday again. A do práce. For a change and back to work for a change. Je to náročná práce. It's a very demanding. Víte co, fotit se v kuse třeba 2-3 hodiny, řeknu vám, to jsem ještě nikdy nezažil. Believe it or not, but taking pictures of yourself with other people for 2-3 hours, it's really not an easy job. Kolegové ví, že kteří tam byli s náma, ať je to v Bangkoku, v Thajsku, v Singapuru, když je akce a prostě my tam přijdeme, tak lidi jsou nadšení, že až z Evropy dojeli, takže se s náma chtějí fotit, my s něma, opravdu je to krásné. And people from Europe, whenever we come to Bangkok, to Singapore, local people, local colleagues are so enthusiastic about the fact that we arrived from this faraway Europe that they all want to take pictures with us. And it's really demanding. No a zase na jídlo, asijské jídlo, úžasné. Eating Asian cuisine is just fantastic. Toto byl, myslím, Tajvan zrovna před 3/4 rokem. This was Taiwan 3/4 of a year ago. Tady jsem taky moc rád, že tady jsou kolegové s náma dneska. I can see the same people who were there being here in this room tonight. Zase do práce, na krásnou akci, co firma pro nás přichystá. Back to work, which consisted that time of a beautiful event prepared by the company for us. Tak, tady jsme, myslím, v Bangkoku a měl jsem možnost poznat další naše kolegy z Maďarska. In Bangkok, the opportunity to meet new colleagues from Hungary. Víte, ono je to někdy náročné, protože třeba já nevím anglicky, takže je to náročné trošku se tam domluvit, ale tady vidíte ten překlad šel. To mluvil David mluvil vlastně anglicky a z anglicky se to překládalo v podstatě potom do maďarštiny, do češtiny, takže někdy je to také krkolomné, ale proč to funguje? Protože je špičková firma a produkt funguje. The communication may be sometimes a bit difficult because myself, I do not speak English, for instance. At that moment, it was David who spoke English. There was translation into Hungarian, then into Czech. But it all works and has worked perfectly well because of the simple reason that the company is top-level company and the product is a top-level product. Tak, zase do práce. Back to work.
Toto je fotografie s maďarským týmem. This is a picture with Hungarian team. Víte, co je nádherné, že my už se tak známe vždycky z těch akcí. V Maďarsku jsem nebyl, ale tím, že vždycky v Ázii se potkáme, já nevím, co třeba 2 měsíce, tak je to fantastické, že my se setkáváme s Maďarama, s Čechama, se Slovákama, s Polákama v Ázii. Je to vždycky pravidelně. This is a funny moment that I've never been to Hungary, but I know a lot of Hungarian colleagues whom I met in Asia. And the same goes for Polish colleagues and for other colleagues. We meet in Asia, as a matter of fact. Tak, tady máme zrovna pražskou pobočku, takže kolegové, kteří vlastně chtějí spolupracovat se mnou, tak mají možnost ještě tady v Praze využívat další pobočku, to je 3. Prague branch office, already the 3rd one, which is also offered to our colleagues who can use it as they need. Víte, já jsem nečekal, když tady firma ještě neměla zastoupení, byli jsme tady sami, tak jsme udělali prostředí pro naše obchodní partnery, aby jsme se tam mohli stýkat, aby to bylo příjemnější. Before the company opened its branch office here in Prague, we didn't have any common space, so we always organized meetings in different spaces where we could gather and discuss. Tak, to je z terasy. Terrace. A zase práce. Work again. Prostě je to těžká práce. What can I say but that the work is difficult? Furt jste v saku, You always v wear kravatě, a suit, you always have a kafe tie, you drink coffees a učíme se. one after another and you learn. A učíme se. And you learn. Já bych chtěl říct, že firma Riway není jenom o nějakém biznisu, o pilulce, která funguje, ale je to i o vzdělávání. Prostě se snažit být lepším člověkem. The company Riway doesn't aim only at selling products or helping with health condition of as many people as possible. It's also very much about education. It's a constant effort to make people trying to become their better versions. No a zase jsme někde v Ázii, toto bylo možná, teď nevím, Tajvan, úžasné venkovní jídla, fantastické. Back to Asia, eating outside, fantastic meals. A víte, co je úžasné, že třeba tam jdou kolegové z Japonska, z Malajsie, z Indonésie, z Barmy a my se potkáváme, že už se známe z různých akcí, takže i na silnici lidi hledí a my se prostě vítáme, je to fakt paráda. You may meet your colleagues Bahamas or Singapore or Taiwan colleagues you already know, and other people are surprised that we greet each other so cordially, so warmly. Amazing. A tady jsme kde? Start meeting 23, přátelé. Toto je, myslím, Budapešť. Ano, to je Budapešť. From Budapest, our meeting held in 2023 in Budapest. A víte, co je nádherné na té fotce? And guess what's beautiful in this picture? A je to podobný příběh, jak nám říkal tady Kenneth, kdy opravdu my sledujeme naše některé přátelé, kteří se přidají k nám až třeba za 5 let, 4 až 5 let. There's a similar story as the one Kenneth shared with us about himself, that he joined the company only 5 years later after being contacted for the first time. There were really people exactly having the same life story as Kenneth. Tady jsem opravdu nadšený, že teď náš nový kolega, tady vidíte středu, tam vidíte vzadu, sedí, Jarda, taky přišel a připojil se k nám, takže prostě máme radost, že prostě někdy opravdu to není o tom, že oslovíme a hned ten člověk říká, jo, já jdu s váma pracovat. Ne, trvá to třeba několik let, ale he eventually joined us, and this happens that not everybody hears about our company and product and immediately says, yes, I will join you straight away. No, sometimes it takes a couple of years or several years. Prostě přátelé, my se nevzdáváme. But we never give up.
Tak a tady vidíte, že jsme udělali trošku i srandu, měli jsme produkty, takže co vás to evokuje? This is a funny setting organized by ourselves. Yes, it's to remind. To byla reklama, my v Budapešti jsme šli lidi, hleděli, že co to je. Abbey Road, and we carried our product. It was in the street of Budapest. People were curious to what did it mean. A krásně jsme se setkali s dalšíma našima kolegama. And we met other colleagues inside. To už bylo. Tak, přátelé, tím, že jsem se seznámil i v Singapuru s našima kolegama, kteří už začali dřív, třeba ode mě o 5, o 6 let, byli ve firmě už dřív. The fact that I met in Singapore some people who had been working for the company already 5 or 6 years. Víte, oni jsou velmi skromní. My chodíme všichni v černém, takže nepoznáme, kdo má třeba lepší oblečení. They are very modest people. We sort of wear the same suits, same costumes. We prefer black color, so you cannot recognize from the dress how rich the person is. Ale pak to trošku poznáme, když třeba nás pozvou domů, že mají lepší auto, než máme my třeba. But you may get a hint of the wealth of a person if the person invites you to his or her home and you see their car. O to si jich víc vážím, že opravdu jsou to velmi skromní lidi, ale v podstatě velmi majetní. And then you find out that the person is very wealthy, very rich, and still he or she behaves so very modestly. A potom, když je pozvu třeba do Česka, když byl sníh, tady náš jeden z nejúspěšnějších obchodníků, viděli jste jeho auto, modro-stříbrné, tak potom jsem ho pozval tady prostě do Liberce, no a on viděl ten sníh a nadšeně, dívejte, dal jsem mu lopatu a už jezdil. The owner of this car, you saw in previous picture the silver blue one, the owner was invited then by me to our country, and in Liberec there was a snow cover already, and he was so happy and enthusiastic about snow that he sort of used this vehicle or device and slided on the hill. Říkám, Davide, ale my jdeme do hor. On měl tesilky, jo, mundur. Říkám, dej si něco jiného. Ne, je zvyklý něco jak doktor, my skáčou do vody v saku. I warned him he should be differently dressed because he had some costume or some material that was not very fit for winter conditions. But as Kenneth described the story from the swimming pool, it was something similar. Tedy nadšení, prostě je to přátelství, že nakonec se s nima znáte a je to něco úžasného, že se můžou ty kultury poznat a říkám, budujeme přátelství. So the business is very much about friendship also. You get to discover new people, new cultures, and you establish such friendly relationships that they last very long. Musel jsem ho tlačit, aby mu to jelo. Very positive, and I had to push him a bit so that he really slides down. No, byla to sranda. Tak i tak jsme vlastně vyrili tým 37 Riway, tak byli nadšení, protože to nikdy nezažili, takovou pálnice a sněhu. And it was something completely new from our colleagues from there. Winter, tough winter, wind and snow, and it was a beautiful experience for them. Tak, tady vám chci ukázat Jadena, náš kolega, který nám pomáhá, je to obchodník do top 10 Riway na světě. I want to show you Jade, one of top 10 seller in the world. Co chci určitě zdůraznit je to, že jsou to úžasní ochotní lidi a přijdou nám tady pomoct. A vím, že třeba Jaden teď tady fungoval skoro 3/4 roku v Evropě, aby nám pomohl. And still himself as well as the others, they are so very helpful, always ready to help, to advise, to participate, to cooperate. He spent almost 3/4 of a year now in Europe just to help local people. Tak tady jsem byl moc rád právě, že naše kolegyně, spoluzakladatelka Klaudie Ong a vedení vlastně přijelo do Prahy, poděkovali nám, protože tady byla taky ta těžká doba covidová,
takže nás ocenili, že jsme vytrvali, vydrželi. Co-founder Mrs. Claudia Ong and the whole management after the COVID period came to Prague to thank us in person for our resilience. A tady, to je vzácná fotka, přátelé, tady vidíte Dixieho, Kenneta, Roberta, jo, kolegyni Ivetu, která taky je nezmar. Rare picture, you can see Dixie, Kenneth, Robert and Iveta, also a very tough lady, resilient one. Protože toto je fotka kolem plus minus 2 hodiny ráno. Jo, abyste viděli, že opravdu se nám fakt věnují, pomáhají nám. Je úžasný lidé. And you must imagine that this picture was taken at 2 a.m. So they really do not spare any time to help us, to advise us, to guide us. Jestli můžu poprosit, zatleskejme tady Kennetovi a týmu, který tady to krásně nás všechno přichystali. Víte co, my jsme třeba víc vidět než oni, ale oni tu práci opravdu odmakají. We are perhaps more visible than themselves, but they are those who work in the background. Veškeré akce v Evropě vlastně pořádají. Very efficiently and effectively. All the events in Europe were organized by them. Tak, tady vidíte zase na meetingu, zase s nimi mohli vyfotit. Again at the staff meeting. Protože to není, že by organizovali tady jenom českou pobočku pražskou, ale v podstatě organizují všechny akce v Evropě a další věci právní a tak dále, aby vše mohlo dobře fungovat. As I just said, they organize all meetings throughout Europe and they also settle all legal issues so that the business can be carried out in all European countries. Tak, tady mám fotečku s dětmi, s mojí ženou, protože nedílnou součástí je i podpora mojí ženy. This is my personal family picture, my wife and our child, because an integral part of my success is a never-ending support of my wife. Tady byla krásná událost, přátelé. Určitě si to pamatujete někteří, a ti, co jste tady noví, tak vám chci ukázat, když firma Riway vlastně vstupovala na pražský, na český, na evropský trh, tak tady vlastně udělali pro nás noc ocenění a druhý den vlastně bylo tady otevřená tato česká pobočka po evropské. You certainly remember this beautiful event. It was organized on the occasion of the opening of the first European branch office here in Prague. It was connected with the recognition night and it was a beautiful event as well. Měl jsem obrovskou radost, že jsem vlastně tu radost mohl sdílet s rodiči, se sestrou, s bratrancem a s kamarády. I was extremely happy. I had been given the chance to share the evening with my parents, with my family, with my brother and with our friends. Taková malá ukázka, jak to vypadalo. That was the first recognition night of leaders.
druhý den otevření pobočky tady. And the very next day, the branch office was opened here. Tak trošku jsme chtěli přenést tu atmosféru. Přátelé, kolegové, 4,5 roku jsme čekali. Tasting of the atmosphere of that Chci day. poděkovat všem kolegům, We had waited for 4.5 years. kteří se podíleli na této I would práci, like to thank all the colleagues who participated, vydrželi a teď jsou tady s námi. who endured and are here among us, Je to společné úsilí. together with us. This is a common effort. Děkuji moc. Jenom krátce bych chtěl říct, že v podstatě, když to teď můžu zhodnotit, proč jsem vám říkal, jak jsem fungoval, jak jsem podnikal, jaký byly moje vždycky podnikatelský nahoru, dolů. Pak jsem byl tak vyřízený, že do Singapuru jsem poprvé šel záda zničený, v katastrofálním stavu jsem byl a já osobně. Let me, together with those warm thanks addressed to you, let me resume once more what I shared with you all my story. When I was this entrepreneur in so many different industries, with so many failures, ups and downs, when flying first to Singapore, my back was so very hurting me that I almost couldn't walk. Opravdu si vážím této příležitosti, že jsem mohl začat podnikat s firmou Riway. So why did I show you all that? Because I wanted to say through it how much I'm grateful to the company Riway, how much I appreciate this opportunity. Opravdu můžu to srovnat Because s běžným podnikáním. I'm definitely able to make comparison between Riway and common entrepreneur, A je to nesrovnatelné. and it's something that cannot be compared. Pan doktor Lim vybudoval takovou skvělou firmu s takovou skvělou platformou, aby my jsme, co chceme, co jsme se rozhodli, mohli tady vlastně vybudovat něco nádherného a ozdravit lidi. The creation of Dr. Lim is such an amazing work. It's a platform, it's the basis we can all rely upon, we can build from. We who took the decision to participate, to be part of, we are all given the chance to help ourselves and to help as many people as possible. My jsme tady s kolegama v podstatě prošlapali nějakou cestu. We paved the way, myself and the others who started. Za pomoci samozřejmě managementu tady. Assisted firmly by the management. A vy se k nám můžete teď přidat v nejlepší čas, v tu pravou chvíli. The way is already available and you can join us on that way at the very right moment. Proč? Why? Máme tady produkt, na který nemusíme čekat, koupíte si to a hned si to vezmete. Because there's product you do not have to wait for, you just buy it and take it away. Byla doba, kdy jsme koupili produkt a čekali jsme a za 3 měsíce přišly 4 krabičky. There were times we bought the product and we waited, I don't know, 3 months for 4 boxes to arrive in Europe. V době covidu. I'm speaking about COVID period. Máme tady otevřenou pobočku, kde kdykoliv můžete přijít, podívat se zde s přátelama. We have our branch office which is open to us and you can meet in here anytime you decide with your friends and partners. Máme spoustu událostí, co pro nás firma dělá, jak tady v Evropě, tak v Asii. There are many events that are organized by the company for us, either here in Europe, in Asia. V podstatě během 3 měsíců teď letíme do Jakarty, Within the next 3 months we are going to fly to Jakarta, do Singapuru, to Singapore. takže můžete jet s náma, můžete to na vlastní oči vidět, slyšet. And you can fly with us, so to see the reality with us.
Máme tady potom otevření pobočky, které se bude konat vlastně v lednu v Polsku. Další evropská pobočka bude otevřena. We will have opening of the second branch office in Poland in January. Prostě, jestli tomu rozumíte, my teprve teď začínáme. So to be absolutely crystal clear, you must understand that we are now at the very beginning. V podstatě máte teď takové esa v rukávu. It's now you have aces in hand. Přišla k vám obrovská příležitost. Enormous, huge opportunity in front of you. Jenom ji uchopit, The only thing you need to do is to grasp it, dát si cíl to define your goal, a hurá do práce. and to get to work. Opravdu vám přeji, abyste udělali dobré rozhodnutí a společnými silami v podstatě tady jsme oznámili všem v Evropě, co máme za špičkový produkt a za výbornou firmu. From the bottom of my heart, I wish you success. I wish that you take a good decision because we have a top level product and it is available for all Europe. Tady se na vás těším zítra tady na pobočce, kde dostaneme další speciální zajímavé informace, takže určitě přijďte. And I'm looking forward to see you tomorrow here in the branch office again. There will be many new pieces of interesting information. A přeji vám velký úspěch. So do come Děkuji. and let me wish you all the success. Thank you. Okay, I think Pavel deserves another round of applause. Pavel si určitě zaslouží obrovský potlesk. So I think from his sharing, we can see that Pavel is someone that really likes to take photo. A z toho jeho sdílení si můžeme přinejmenším odnést jednu jistotu, že se rád fotí a rád ty fotky ukazuje. I'm just kidding. Nedělám si But I legraci. think after seeing Pavel sharing, you can see something very important about Riway. Ale potom jeho sdílení řekl bych, že se můžeme všimnout něčeho zajímavého, důležitého na Riway. Pavel did not started as a very successful person. Pavel je určitě velmi úspěšný člověk. Many of us here, we think that, oh, Pavel is where he is because he's good, he's smart, he is capable, he's rich. A mnozí, kdo ho vidí dnes, si asi řeknou, je úspěšný, protože je prostě bohatý, že je schopný, chytrý. But through these photos and everything that Pavel has shared, we understand that it wasn't an easy path for Pavel. Ale z toho, co nám ukázal, vlastně vidíme jiného Pavla. Vidíme Pavla, který byl v nelehkých situacích životních a vidíme, že to pro něj nebylo lehké stát se úspěšným. And I think what I got from Pavel sharing is, A to, co jsem si já z jeho sdílení odnesl, if Pavel can do it, je jedno, jestli to dokázal on, I think anybody of us can do it too. Yes. tak to může dokázat kdokoliv z nás. It's whether we believe it. A k tomu je třeba věřit. So, we have come to the end of the event today. Takže dostáváme se ke konci dnešní akce. So once again, I'd like to give all of you a very big thank you for staying up to so late. Ještě si jednou pořádně zatleskejte za to, že jste vydrželi. Tomorrow, we will have another round of product presentation. Zítra budeme mít produktovou prezentaci. We have arranged many really good speakers and also testimonies. Budeme mít nejenom řadu skvělých řečníků, ale také budeme mít testimoniály. So tomorrow we'll start at 2 p.m. Začínáme ve 2 hodiny odpoledne. Please come earlier if you all can. We'll start earlier, we'll end earlier. Pokud přijdete dříve, můžeme i dříve skončit. Or do you want the event to start earlier? Yes. 12. 12, please. 12. Let's come to a conclusion now. 12. Dohodněme se na to. 12 p.m. 12 p.m. Ve 12. 12 p.m. Raise your hand. 12 p.m. Earlier than 12 p.m. Raise your hand.
A ještě někdo dřív než ve 12? 1 p.m.? 1 hodinu v noci? Ne, 1 hodinu a půl. Okay, 11 a.m.? 11? 11 a.m.? 11 good because we are flying tonight, tomorrow night. So 11 or 12 p.m. I let you all make the decision. 11 a.m. or 12 p.m. 12? Ve 12? Is 12 p.m. okay? Yes, good. Okay, then we will see all of Yeah, you we are at flying tomorrow, so that's good. I'll answer you later. After the event. After this. So we set it at 12 p.m. Okay? Yes. So Thank you. I see all of you at 11:30. You start early, we end early. Okay? Thank you so Ve much for 12 watching. začneme a sejdeme se As někdy gone. po So 12. tomorrow the Training event will seminar thing officially is start at 12 p.m. Okay? Thank you for watching. Oficiální začátek zítra je ve 12. Riway If you come at 2 showing p.m. the it's right too late way. for you. I will not wait for you. Protože kdybychom začali ve 2, tak bychom skončili. So see all of you at 11:30 a.m. tomorrow. See all of you at 11:30 a.m. Uvidíme se půl 12. tedy. So we can start on time at 12. Yes. Abychom mohli začít přesně ve 12. Okay, thank you very much. Jill. Thank you. Carmen, once again, thank you so much. It was excellent, excellent sharing. Excellent sharing. Thank you. That was a beautiful